Krásný večer, zdravím vás u zbrusu nové online show Placen za svou existenci. Já doufám, že jsem vidět a nejsem tu sám, protože projekt Placen za svou existenci nezastupuju jenom já, ale mám tu spoustu dalších expertů, konkrétně teda tři, abych byl přesný. Tím prvním expertem, s kterým pracujeme nejdéle, takže už ho nejspíš znáte, je Miloslav Látal. Ahoj, Mílo. Ahoj, Pavle, ahoj všichni. A další je Hanka Trnčáková. Ahoj, Hani. Krásný večer přeju. A třetím expertem, respektive i se mnou čtvrtým, je Petr Popek. Zdravím tě, Petře. Zdravím diváky, zdravím tě, Pavle. A doufám, že jsme všichni vidět, všichni slyšet. Neváhejte komentovat cokoliv budete chtít. My se tady budeme povídat na téma, který se jmenuje Opravdu se dá vydělat tím, co mě baví a vydělávat tak dlouhodobě, protože to je otázka, která je poměrně důležitá, na kterou se nás hodně ptáte. A taky si pamatuju, že na začátku svého podnikání jsem vlastně sám si nebyl jistý, jestli můžu vydělávat tím, co mě baví, jestli se dokážu uživit. Připadalo mi to trošku jako sci-fi, takže do téhletý otázky se chci pustit. Zdraví nás Vladimíra, zdraví nás druhá Vladimíra, zatím dvě Vladimíry se ozvaly. Neváhejte nám psát do komentářů, diskutovat s náma, Marcela nás taky zdraví. A já se už zeptám do začátku Hanky, kdy tě poprvé napadlo vlastně, že by ses mohla živit tím, co tě baví? Poprvé mi to napadlo, když jsem, Pavle, sledovala, bych řekla, víceméně tebe ze školou návyků. A kdy prostě začal vůbec online svět být na internetu a u ženy ženáma, kdy jsem vlastně začala tak nějak víc pozorovat sebe sama a zkoumat osobní rozvoj. Protože do té doby jsem si myslela, že potřebuji jít prostě takovou tu klasickou cestou, vystudovat školu, mít ten diplom a celý život chodit do jednoho zaměstnání. A teprve právě s osobním rozvojem a to, že vůbec můžu měnit návyky, že můžu měnit svůj úhel pohled, vlastně svůj pohled na svět, tak to je něco, co jsem si říkala, wow, to fakt jako můžu. No a chci teda rovnou říct, že jako jde to, ale je to opravdu cesta, kdy musíme hlavně věřit, že to jde a být trpělivý. Takže víc nechci odkrývat, tak doufám, že takto ti to stačí. Super, děkuji, Hani. Já přemýšlím, kdy já sám jsem o tom začal přemýšlet. Možná jsem trošku netypický v tom, že jsem vlastně nikdy nebyl vysloveně zaměstnaný, to znamená, už od 18 jsem se nějakým způsobem, nebo ještě před 18 jsem se chtěl pustit do podnikání, ale po nějakých prvních pár neúspěších bylo pro mě jako otázka, jestli to opravdu jde, nebo to nejde, a vlastně trvalo to minimálně čtyři roky, než jsem se dostal fakt k nějakým jako větším úspěchům, kdy jsem si řekl, že to je opravdu dobře vydělávat tím, co mě to baví. Tím, co mě baví. Co ty, Petře? Jak jsi ty dospěl? Kdy jsi ty dospěl do toho prvního momentu vydělávat tím, co tě baví? Já to mám možná trochu jinak než ostatní kolegové. Já jsem na vysoké škole dostal takovou výzvu za svého kamaráda naskočit jako doktorant, což jsem samozřejmě nebyl, učit lidi na univerzitě třetího věku. A to byl začátek mých prvních brigád, které vydělávaly daleko více, než když jsem potom zjistil příjem své profesorky vysokoškolským vzdělaným lidem. Já jsem měl 60 tisíc za měsíc, což tenkrát vysokoškolský profesor obvykle neměl. A tam jsem si uvědomil, že ta práce, ta moje brigáda, učit lidi pracovat s počítačem, je vlastně daleko lepší práce, daleko výnosnější, než dostudovat vysokou školu chemickou a pak být nějaký chemik. Takže jsem na to přišel trochu z jiné strany, než možná ostatní. No vlastně jsem to měl tak jako postupně podobný, protože jsem začal naopak tvořit weby tenkrát právě ještě při studiu a taky ta brigáda
postupně jako směřovala k tomu, že prostě to bylo lepší než jít někam na brigádu, proto jsem asi taky nikdy nebyl zaměstnaný. Co ty mělo? Jak jsi to měl ty? Já jsem zažil takovou ještě státní podnik, takže jsem si užil takový rok a půl ve státním podniku, tam se mi to moc líbilo, až na to, že se tam nic nedělo, takže jsem tam moc rychle utekl. V podstatě ta řízení té korporace takovým tom zaběhlým, řekl bych, ještě komunistickým režimu, kde všichni dělají, že něco dělají, prostě jsem cítil, že to není pro mě. Ale dostal jsem se tam ke kontaktům a začal jsem dělat software, což mě bavilo. A v podstatě, jak jsem přišel do Prahy, tak jsem začal dělat software na zakázku. Takže databázové aplikace, později potom software pro statiky. V podstatě už ne jako zaměstnanec, ale prostě najčo. Pro víc, jakoby dodavatel pro víc lidí. Chtělo to odvahu se postavit na volnou nohu? Chtělo to odvahu. Chybí tam ta jistota toho, že jdu do té práce a někdo mi ji přidělí. Jo, tam jsem zažil takový to, že přijdeš do práce a někdo ti přidělí, co máš dělat, a ve dvě si to odpíchneš a můžeš jít v klidu domů a nemusíš se o nic zajímat. Jo, takový ten pasivní způsob vydělávání peněz. Jakoby, že seš jakoby zaměstnanec v tom pravým slova smyslu, že prostě děláš jako robot, prostě teď tě přidělej, uděláš to, jdeš a nepřemýšlí nad tím proč, jestli to má nějaký smysl. A to mě bavilo. Jo? Takže ta svoboda v tom, jakoby dělat to, co mě baví a to, co chci, ne dělat na přidělených věcech a mě dovedla k tomu, že jsem musel do toho skočit takhle. Super. Takže já si myslím, že dneska můžeme říct my čtyři, že děláme, co nás baví. A shodou okolností se to sešlo, takže je to vlastně pomáhat vám, co nás sledujete, taky dělat, co vás baví, ať už je to cokoliv, v rámci mentoring klubu Placen za svou existenci, kde jsme experti a pomáháme vám právě v tomto. To znamená, ta otázka je, co podle vás je vlastně to nejdůležitější si uvědomit, aby se člověk vydal touhletou cestou, aby prostě jako fakt vyšel na tu cestu a dosáhl toho cíla dělat, co mě baví. Co je důležitý podle vás si uvědomit? Někdo z vás se chce ujmout toho? Teda, můžu teda já. Za mě bylo důležité si vědomit, že za prvé je to možné a za druhé, když skutečně chci, tak získám jak lidi, kteří budou tu práci dělat se mnou, tak i kontakty, prostředky, vlastně všechno, co potřebuju. Takže v prvé řadě bylo uvědomit si, že je to možné a zároveň, že to skutečně chci a mít ten důvod, proč to vlastně chci. U mě to bylo, když jsem nějakou dobu byl v zaměstnání, mít čas, který si můžu organizovat sám. Já jsem dělal trenéra trenéru a tam jsem pracoval na startupu 12 až 16 hodin denně. A tu práci jsem měl přidělenou, jak říká právě Míla, a já jsem si nemohl říct, hele, zapíchnu to po 4 nebo 5 hodinách, protože jsem vyčerpaný. Samozřejmě mohl jsem. Ale tím, že to byl startup, tak byl tam velký bič a zároveň, kdo nedělal, co měl, tak prostě odešel od válu. No a já jsem si uvědomil, že pro mě ten čas, který můžu věnovat i tím jiným věcem, natolik vzácný, že budu dělat radši cokoliv jiného, než aby mi někdo říkal, co mám dělat kdy, proto abych se uživil. A ano, když jsem začal podnikat, tak jsem zjistil, že je to obrovská zodpovědnost, protože jsem se musel učit velké množství věcí. Zařídit si živnostenský list, bylo to nejmenší, účetnictví, řídit si svůj vlastní čas, sehnat si ty klienty, protože já jsem dělal obchod pro svůj tým, tak umět ten obchod dotáhnout, napsat si smlouvu a spoustu dalších věcí, které jsem se musel naučit pro to, abych byl soběstačný. Ale stalo mi to všechno za to, protože ten čas, který jsem si mohl řídit já sám, byl pro mě vzácnější, než mít jistotu v zaměstnání. Já bych možná
chtěla pozdílet takovou jednu klíčovou otázku, která mi změnila život a vlastně mě i dovedla k odvaze skončit v dětském domově, kde jsem měla smlouvu na neurčito, kde jsem měla prostě jistotu, kde jsem si vybudovala opravdu krásné prostředí, kde jsem vytvořila systém, ve kterém péče o 8 dětí už byla lehkost a radost a s kolegy jsme měli rozdělené role a úkoly a opravdu jsem tam... A to, co dělám, je systémy, pořádky, úklidy, všude kamkoliv, kde přijdu, je chaos, tak já ho vlastně dělám pořád, už od malička. A tak nějak to, co jsem ale si uvědomila, když jsem začala na sobě pracovat, tak jsem se začala pokládat tu klíčovou otázku, jak se cítím. A ta otázka je takovým mým kompasem mého života. A vlastně kdekoliv jsem, nejenom v práci, ale i s lidmi, tak vlastně opravdu jsem takovým tichým pozorovatelem a zaměřuji se na pocity uvnitř svého těla. Protože ty pocity mi vlastně indikují, jestli jsem někde správně, anebo ne. A i třeba v dětském domově jsem na začátku byla nadšená, byla jsem šťastná, ale člověk přirozeně touží potom vzdělávat se někam, růst a prostě a objevovat něco nového. No a když jsem objevovala osobní rozvoj a začala ji aplikovat nové přístupy ve výchově, v dětském domově a tak, tak jsem vlastně tam začala narážet na různé překážky. A to bylo přesně, že jsem se potom přestala cítit dobře a začala jsem zjišťovat, že kde si teda vytvoří to prostředí, kde se budu cítit lépe. No a když to shrnu, tak víceméně tu otázku, jak se cítím, jsem vlastně ukončila i svoje od narození, kde jsem byla členkou neziskové organizace, kterou vede moje maminka, tak jsem zjistila, že jsem tam jenom, protože to ostatní očekávají. Že všechny ty posty, co jsem pozbírala, tak vlastně bylo jenom proto, že jsem se chtěla zavděčit mojí mamince a vlastně, aby na mě byla pyšná. A další takovéto věci. A ta otázka, jak se cítím, vlastně já jsem si předtím nikdy nekladla, protože jsem to brala jako automat, tak jsem se jenom zastavila a teď, když jsem psala zápis nějaké porady, tak jsem si říkala, proč to dělám? Jak se v tom cítím? Jaký jim to má smysl? A stejně i tak v tom dětském domově. A to bylo něco, co mě vlastně opravdu dalo odvahu a musím říct, že jsem byla obrovsky vystrašená, když jsem ten den prostě dávala výpověď. Ředitel nechápal, jako proč, jestli nejsem v nějaké sektě, jestli jsem se nezbláznila, že nevím, co budu dělat. A dávám výpověď, protože jsem tehdy neměla vůbec ani tušení, co budu dělat. Já jsem nevěděla, co budu dělat. A byla jsem půl roku doma. Využila jsem podpory a tehdy jsem se velmi stydila, že jdu na úřad práce, ale musím říct, že ten půl rok, kdy jsem si kladla znova tu otázku, jak se cítím, a za ten půl rok jsem vyfiltrovala ze svého života nejenom práci, ale všechny i vztahy, věci, které mi prostě nedělají dobře, stravu a bylo toho prostě spousty, ale všechno to bylo tak nějak obejmu to tou základní otázkou, jak se cítím. Takže moje doporučení je opravdu pozorujte se v tom, co děláte, abyste víc do hloubky. Protože ty pocity vám jasně dají najevo, jestli jste ve zdravém prostředí, protože a i v práci, kterou si myslíme, že děláme, protože prostě potřebujeme jako zdroj obživy, což je důležité, tak ale můžeme si udělat tak, aby jsme se tam cítili dobře. Není to o tom, že všichni musíme jít na živnostenský úřad a musíme mít všichni jako firmy a tak. Ono je super být prostě ve firmě a třeba i v tom dětském domově, a nebo v jakémkoliv jiném zaměstnání, protože já si velmi vážím každé pozice, každé paní uklízečky a prostě prodavačky v jakémkoliv obchodě, protože každý je důležitý v tom našem společenství, ale to důležité je, že se v tom cítíme dobře. Takže to bych k tomu tak jako prostě chtěla říci, že je úplně jedno, co děláme. Ale důležité je, aby jsme se v tom cítili příjemně a aby jsme v tom a viděli smysl. A ten smysl tomu dáváme my. My se rozhodneme, jestli se tam cítíme dobře nebo ne. A pokud je to dlouhodobě něco, co cítíme, že není dobrý, tak prostě se rozhodneme a odejdeme. Takže to bych k tomu říct. Díky, Hani, díky. To je skvělý point. A já bych jenom k tomu doplnil vlastně, jak jsi říkala, že jsi nechá nějaký čas, ten půl rok času, tak to je podle mě vlastně hodně důležitý i z toho hlediska, že když se kouknu já zpětně, tak já jsem vlastně zase třeba rozjížděl podnikání při studiu. Hodně třeba i členek mentoring klubu Placen za svou existenci využije dobu, kdy jsou na mateřský dovolen a rozjíždějí podnikání. Že je super si vlastně najít nějaký životní období, kdy dokážu ušetřit aspoň trošku nějakého takového prostoru navíc na to, abych vlastně vůbec našel, co mě baví. To je totiž ta první věc a často zapomínáme vlastně, že to zabere nějaký čas to najít. Jo? Často se setkávám s tím, že lidi, kteří nevědí vlastně, co by chtěli dělat, co je baví, tak mají pocit, že je to něco, co jako tak bude navždy a že to navždy nebudou vědět, že prostě mají jako
něco špatně nebo tak, že to nevědí. Ale faktem je, že já jsem to třeba taky nevěděl a vlastně nikdo z úspěšných podnikatelů, co se bavím, tak na začátku často nevěděli, co budou dělat a prostě je to nějaká fáze experimentů, fáze inspirace, kdy prostě začnu koukat, začnu o tom přemýšlet a tahle ta fáze může trvat klidně jako i roky a je to tak v pořádku, ale už koukám, už třeba prostě sleduju tohleto naše vysílání nebo něco a přemýšlím o tom, že by to bylo možné, že by to šlo, protože kdybyste v této fázi nebyli, tak nás dneska vůbec nesledujete. Takže to je jenom takový zajímavý vlastně pohled z tohoto hlediska. V momentě, kdy vlastně projdete touhletou fází inspirace, fází experimentů a začnete dělat jednotlivé věci, tak zase přichází na řadu další fáze. A to je nějaká vlastně strategie, jaký jako reální kroky začít dělat, abych to svoje podnikání vybudoval. Jak by si postupoval mělo dneska ty v dnešní době, když by si chtěl rozjet nějaký svoje podnikání na základě toho, co tě baví, měl by si, vztáhněme to na to, když by si chtěl učit druhý lidi něco, co tě baví, v čem ty jsi dobrý. Jak by si postupoval? Rozhodně, já jsem zastáncem jistoty, takže bych se to snažil rozjet při tom příjmu, který mám už teď. Jo? Takže snažil bych se to rozjet, rozklíčovat přesně, najít si to místo, kde já můžu přidat tu nejvyšší hodnotu s minimem mýho času, který musím rozdělit mezi rodinu, kdyby začínal i s rodinou, takže mám nějakou práci, dejme tomu 8-9 hodin, pak nějaký čas na rodinu a z toho si můžu ukrojit denně nějakou porci, dejme tomu 2 hodiny. A tyhle ty 2 hodiny bych se maximálně efektivně snažil investovat do toho podnikání, aby mi co nejdřív začal přinášet můj zisk, který bych potom mohl rozšiřovat, mohl bych investovat víc času a potom to překlopit z toho, co mě de facto živilo doteď, z toho zaměstnání, na ten full time prostě podnikání. To je věc, která se osvědčuje i lidem, se kterými spolupracuju, že oni s tím získají takovou tu jistotu, protože hodně máme strachy to rozjet. Jsou tam obavy a ty strachy máme celkem oprávně, protože vidíme, co se komu stalo. Támhle ten, špatně skončili, když to rozjeli. Ale tak připravíme si tu bezpečnější variantu, podíváme se na to z toho úhlu, kde to můžeme předat tu nejvyšší hodnotu v co nejkratší době a tam je ta nejvyšší pravděpodobnost, že se nám to povede překlopit do úspěšného podnikání. Takhle to vidím já. Mm-hmm. Já s tím jako souhlasím. A pak je tu ještě zajímavá otázka, která se týká toho vlastně, jestli je to vůbec možné, jak se vlastně vypořádat s touhletou myšlenkou. Ona je to základní otázka toho klubu, nebo teda tohohle vysílání jsem chtěl říct, jestli je vážně možný si dostatečně vydělat tím, co mě baví. Co si myslíte o tomhle? Jak byste k tomu přistoupili? Nebo na co se nádět? Co dělat, abych se v tom ujistil? Abych si to vlastně ověřil? Abych získal jako tu finální odvahu a rozhodnutí do toho jít. Mm-hmm. Tak Petr, tak já. Tak já bych tomu upřímně ještě asi před 3 lety vůbec nevěřila. Protože ono to je jako sled událostí, které když se podívám zpátky, tak všechno krásně zapadá a vlastně nic nešlo přeskočit. Ale my často jsme velmi netrpěliví a už chceme jako skončit a už chceme, aby nám to vydělávalo a už aby jako to šlo. A jenom aby jsme zjistili vůbec, co to je, tak jenom jsem chtěla ještě doporučit taky jako zeptat se okolí, čem je inspirujeme a v čem jim vlastně pomáháme. To bylo taky jedna z toho půl roku, co jsem byla doma, že jsem rozeslala všem mým přátelům nejbližším prosbu o zpětnou vazbu, protože vlastně my na sebe máme nějaký jako názor, ale vlastně si vůbec neuvědomujeme to, co nám jde lehce a v čem ostatní inspirujeme a jako pomůžeme jim jako lusknutím prstu, tak že my to nevidíme.
A to je něco, by se mi právě dostala zpětná vazba. Já jsem na ní koukala a poprosila jsem samozřejmě i o negativní, abych jako se tomu vypořádala, takže nešetřili mě v dobrém. A takže jsem dělala to pozitivní i negativní. A to mi vlastně dodalo odvahu a vlastně přemýšlet nad tím, co je ta moje silná stránka a že to je vlastně opravdu systém, řád, bezpečí a jistotu, že vytvářím, jak se lidé se mnou cítí. No a když jsem právě byla na tom úřadě práce a neměla jsem peníze, tak jsem velmi toužila jít na seminář Andyho Vincenta Objev svoji sílu. No a tehdy jsme spolupracovali s Petrem, nebo jsme se znali a já jsem právě říkala, tyjo, jak bych se tam, co bych mohla jako vyměnit, tu službu, abych mohla vlastně se tam dostat, protože ten trénink nebyl v mých finančních jako možnostech. No a tak jsem říká, co bych Petrovi mohla nabídnout, to bylo přesně, že jsem nevěděla. A já jsem říká, tyjo, Petře, nechceš prostě reorganizovat domácnost, nechceš prostě jako pomoct tam nastavit systém, miluju Getting Things Done a tady všechny ty takové ty metodologie. A Petr říkal, jo, takže Petr Popek byl můj první klient vlastně, který jsem ho vybártrovala a nejvíc mě těší, že teď kompeti nevím, kolik to je, jestli to je 5 let nebo jak dlouho, že ten systém pořád funguje, že je funkční a že do něho zapojil i jeho ženu. A vlastně to, co jsem tvořila přirozeně, jsem teď nazvala svobodou v pořádku a je to můj systém, protože tam vlastně slučuju nejrůznější věci, ale tehdy jsem vůbec neviděla to, jaké mám kvality a co všechno můžu dělat. Takže odpověď na to je, prostě opravdu zeptejte se okolí, čím jim inspirujete a pomáháte a potom se začnete pozorovat, kde ztrácíte prostě pojem o čase, kde se do něčeho ponoříte, tak jako děti. Že prostě vás musí pomalu volat na jídlo, že opravdu nemůžete se od toho otrhnout, protože já jdu teď na konzultace, tak já sebou ani nepotřebuju svačinu a prostě týden v kuse můžu prostě někde zavřít do nějakých skladů a místností a pořád jenom uklízím a potom jako, a už je zase večerno, tak dobře, tak jsem skončila. Protože mě to prostě baví, opravdu jsem až takový jako úchylák, mimozemšťan, takhle si to o mě mysleli a já teď vím, že nejsem úchylná, ale že jsem úžasná. A to je přesně, kdy my potřebujeme naleznou víru v sebe. Víru v to, co nám i ostatní říkají, že prostě je divné a nikdo to nebude chtít a podobně, nevěřte. Opravdu nevěřte, protože já jsem dlouhý čas si myslela, že jsem opravdu úchylná, že všem lezu na nervy, furt jenom s tím, že chci pravidla, řád, pořádek, pořád všechno čistím, zajímám se, jak se všichni cítí, jde mi o to, aby byla čistá a příjemná energie. Ha, a najednou je z toho moje podnikání, kdy prostě to zrovna v červnu jsem Pavlovi říkala, je ze mě milionářka, že jsem poprvé vydělala prostě svůj milion tím, co mě baví. Bylo to za rok a půl a to není teď, že bych si tím chtěla chlubit, ale vás inspirovat, že já bych nikdy nevěřila, že vydělám tím, co mě baví, že to budou konzultace, semináře, můj e-book a že to jde. A vždycky jsem se taky koukala na Davida Kirše a vlastně všichni ty úspěšné online podnikatelé říká, ty jo, jak oni to dělají, jak já se tam taky dostanu. A teď jsem expertkou v klubu placen za svou existenci a opět si říkám jako fakt. A jenom to přijímám. To, co je důležité, věřit v sebe, přijmout to a i vy tady můžete být nebo někde jinde, kde si myslíte, že to je pro vás nějaká celebrita, že není možné s ní spolupracovat, tak můžete. Tak jenom věřte v sebe, své nadání a následujte hlas svého srdce. Mm-hmm. Petře, ty chceš něco dodat? Já bych právě krásně navázal na Hanku. Hanka tam zmínila, že sledovala Davida Kirše a spoustu dalších lidí. A já si myslím, že jak nebýt té jistoty, že to je možné, tak krom toho, že věřit v sebe, tak sledovat ty lidi, co už něco podobného dělají. A jak to dělají? Že kouknout se, aha, Frantovi to funguje, Pepovi to funguje, Pavlovi Jiřího to funguje, on má kolem sebe nějaký ten klub a v tom klubu učí, co on to tam vlastně učí? Jo, on tam učí, jak to vlastně dělat. Takže podívat se, kdo to dělá, jaké má výsledky, jestli vůbec někdo v takovém okolí je. Potom, jak ten člověk nebo někdo, kdo ho podpořil, může podpořit mě, jestli je nějaký systém, který můžu následovat a ten systém mě pomůže, jak jít za tou jistotou toho, jak to vlastně všechno má fungovat. Víceméně, kdybych si neprošel těmi hloupostmi, které jsem udělal, tak by mi nenapadlo, že když budu skutečně dělat to, co mi někdo říká, budu mít někoho, kdo mi dává zpětnou vazbu, tím myslím nějakého mentora nebo kouče, a budu následovat něčí systém, takže to bude skutečně fungovat. A to si myslím, že je ta jistota. Vědět, co chci, znát svoji hodnotu, vědět, že je to možné, věřit tomu a potom následovat někoho systém a brát si zpětnou vazbu na to, co dělám. A to si myslím, že tady v klubu právě děláme. Že máme vyzkoušené metody, máme vyzkoušené techniky, jak prodávat sami sebe na internetu, jak prodávat své produkty, své služby. Zároveň máme
zpětnou vazbu, kterou dáváme těm lidem z vlastní zkušenosti na to, co dělají. A k tomu ještě máme systémy, které ty lidi dostanou za hubičku v začátku, na kterých to můžou tvořit. Takže já sám bych se koukal, jestli je nějaká komunita, je nějaká skupina lidí, kterým to skutečně funguje, a následoval bych je. A stal se jich součástí, protože bych tam měl určitě nějakého lídra, který by mi řekl, hele, Petře, děláš to úplně blbě, tohle to fungovat nebude, děláme ještě na tom vás, a já bych si říkal, super, teďka jsem ušetřil 100 tisíc třeba. To bude něco podobného. To je podle mě skvělá připomínka v tom ohledu, že já si uvědomuji, že mě právě tohle to pomohlo uvěřit, že to dokážu taky, že jsem se začal obklopovat vlastně lidma. A nemyslím tím v první fázi obklopovat, že bych se prostě začal kamarádit s online milionářama a chodit s nima na pivo, jo? Ale obklopovat virtuálně. To znamená, začal jsem prostě odebírat různé podcasty, koukat na videa, číst blogy, číst knihy, postupně chodit na živý akce, opravdu se propojovat s těma lidma. A to tehdy jsem musel hodně toho čerpat v angličtině, protože nic takového tady v Česku nebylo a všechno tady to teprve vznikalo. A dneska si myslím, že je úplně úžasný vlastně teďka, že se pořádají živý setkávání, že jsou ty členské sekce, kde prostě můžete být dlouhodobě, jako třeba u nás v klubu. A to je podle mě úžasná příležitost. A je to zajímavý. Obklopit se prostě tím, je jedno, jestli u nás v klubu nebo někde jinde, jo? Ale obklopit se prostě těma lidma a každý den to vidět, každý den to sledovat všema různými zdroji a vidět ty ostatní lidi, že to dělají, ale že jsou taky normální lidi, že nejsou jako v ničem moc jiný než vy. My všichni tady, jak jsme tu všichni čtyři, tak prostě jsme začínali před několika lety se svým podnikáním a jako všechno jsme se museli projít a vyzkoušet si to na vlastní kůži a teď to může působit, že jako máme profi vysílání na Facebooku a jako něco radíme, že všechno víme, ale ve výsledku je nutný říct, že to tak vlastně není a že to všechno vzniká praxí. Já se schválně zeptám, začneme umíle, Míla dlouho nemluvil. Jaká je podle tebe nejlepší nebo největší jedna věc, kvůli který se lidem nedaří právě začít se živit tím, co dělají. Opravdu přesto začít vydělávat peníze. Jedna největší věc je, že to zkoušej prokopnout svoji vlastní cestou. Jo, že prostě nenajdou si ten postup, který by mohli následovat, nebo jim ho nikdo nedoporučí, a razí si svoji vlastní cestu. A investují energii do něčeho, co už tady dávno je, a jsou schopni měnit nástroje, protože z jakýhokoliv důvodu nefunguje to do měsíce, tak vyměním nástroj, protože to je nástrojem. A takhle jsou schopní ztratit rok, dva, tři, čtyři, pět let, jenom tím, že hledají jak. A rozdíl mezi takovýmhle člověkem a člověkem, který mu to začne fungovat řádově o x let dřív, je ten, že následuje osvědčený postupy. A je to o té spolupráci. Prostě podívat se, co existuje a najít si to nejvhodnější řešení. To vidím já ten největší rozdíl. Nějaký další rozdíly nebo chyby, které vlastně dělají lidi, co chtějí proměnit vášeň v biznis? Já bych možná k tomu souhlasím naprosto s Mílou, že důležitý je ten cíl, je záměr a měnit prostě a mít tam jako tu cestu, kterou už někdo prošlapal a jít po ní, inspirovat se. Ale to, co mi hodně pomohlo, tak je opravdu doslova, já bych to nazvala, zbavit se lidí, kteří nás zrazují. Protože vztahy je něco, co nás obrovsky prostě ovlivňuje. A já jsem se obrovsky bála dát výpověď v dětském domově nejvíc kvůli vlastně tchána. Byla jsem prostě vystrašená, jistota, bezpečí a tak. A moje mentorka, a je fajn mít i někoho právě mentora, někoho zvenčí. Protože bez té mentorky bych v životě výpověď nedala.
Ona se mě zeptala opět na tu otázku. Jak často chodíš na návštěvu k rodičům? A já říkám, jednou měsíčně asi. OK. Jak dlouho se budeš cítit nepříjemně, prostě když dáš tu výpověď? No jenom na té návštěvě, ale zbytek prostě se budeš cítit fajn. A já si říkám, aha, takže. A to mi začalo jako zapadat. Takže buď se budu cítit trapně tu chvilku na té návštěvě, těch pár hodin, anebo se budu trápit celý měsíc jenom proto, aby se necítila pár hodin trapně na té návštěvě, že prostě nevím, co budu dělat, nevím, kde je moje bezpečí a jistota a podobně. Takže to, co bych vám doporučila, tak lidi, kteří vám nevěří, tak opravdu vytyčte si hranice a možná i na nějaký čas přerušte kontakty. Protože oni, kteří vlastně žijou ve světě, kde, že chodí do práce, bezpečí a jistota a je to v pořádku, tak respektovat jejich cestu. Je to v pořádku, ty chceš chodit do práce, která ti prostě vydělává, nevadí ti, že tě to třeba nebaví, já chci zkusit jinou cestu. Ale představte si, že vy teďkom opouštíte ostrov. Doslova opouštíte ostrov, kde jste prostě byli. A teď vidíte ten ostrov, ten může být třeba ostrov placen za svou existenci, ale musíte k nám překonat takovou jako moře, kde budou i nějaké prostě bouře, výkyvy. A vy teď jdete na tu loďku, sednete a pádlujete. A pádlujete sami. A ta loďka je ještě upoutaná řetězem, kdy vás ještě volají, ne, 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 zůstaň, nechoď tam, to je nebezpečný. Protože oni vůbec ten ostrov nemají a nemají tu mapu, kterou Pavel i vytvořil, mapa online úspěchu. A oni vůbec tu mapu nedostali. Oni vůbec neví, co je tam čeká a hlavně, OK, bude to bolet někdy, někdy budete úplně zoufalí, ale děkuju Petře za ukázku, ale je to přesně o tom, že pokud se vydáte na tu cestu, vydržíte všechny ty bouře, tak hlavně pokud se obklopíte lidmi, kteří vás, vám řeknou, jo, dáš to, tak vy tam doplujete a zjistíte, že vlastně jste mnohem šťastnější a spokojenější a že ty ostatní, co jste opustili, tak můžete být jenom rádi, že jsou spokojení a přát jim jejich život, ale že vy jste chtěli něco jiného zkusit, jiné dobrodružství. A věřte, že na ten ostrov doplujete a hlavně a z mojí zkušenosti si nemyslete, že to bude jenom jeden ostrov. Já jsem si taky vždycky myslela, jo, teď vysněná spolupráce s Davidem Kiršem a že s ním budu spolupracovat na celý život, prosím vás, to si nikdy taky neříkejte. A byli jsme ve spolupráci úzké 10 měsíců, kdy jsem potřebovala jít zase dál v Akademii Andyho Vincenta, jsem myslela, tak jo, to bude spolupráce navždy a taky jsem prostě pokračovala dál. Teď i svoboda v pořádku a to, co dělám, neříkám, že to bude můj celoživotní projekt a celý život budu jenom dělat prostě systémy a pořádky. Teď a tady. To je to, co je důležité a opět jsem u toho pocitu. Takže takhle bych to asi shrnula. V té cestě vydejte se na tu loďku, unášíte se tím proudem toho života a hlavně odsekněte to lano, odsekněte to, co vás drží v tom starém světě, protože věřte, že prostě opravdu jde žít tak, jak vy si přejete, když budete sledovat, následovat a hlavně ještě jenom takový point, nebojte se oslovovat ty slavné lidi. Moje výzva byla takový ten piedestal. O, to jsou ti milionáři, jak když jsem měla jít oslovit Davida Kirše, já jsem byla takhle vyklepaná a úplně jsem byla vynervovaná. O, to je velký. A v hlavě jsem si jenom tvořila příběhy a domněnky, jestli ho vůbec můžu oslovit. A to je už ze školství, že takhle máme vlastně autority a vzhlížíme k ním a podobně. Jsou to jenom lidi. Takže kdykoliv nás uvidíte, setkáme se až živě, tak určitě nás oslovte, i kdyby to mělo být čau, sledovala jsem vás, moc se mi to líbilo a jenom překonejte tady tu komfortní zónu a ptejte se úspěšných, oni se s vámi rádi pobaví, ať je to Karel Gott nebo kdokoliv jiný, tak jsou to jenom lidi. Tak to ještě jenom pojď k tomu, že i vy jednou můžete být takový, že vás lidi začnou oslovovat, protože všechno je možné. Pokud se rozhodneme a věříme tomu. Jo, já s tím absolutně souhlasím. Absolutně souhlasím s tím, že právě jako ta komunita, a tady to, zaprvé se odpojit od lidí, kteří mi to nějakým způsobem nepřejou, nepodporují to, nebo si to nedokážou spíš představit, jako že by to mohlo fungovat, protože o tom vlastně nic nevědí a je to něco jiného. A prostě částečně se od těch lidí odpojit a prostě začít se obklopovat těma lidma, kteří to už dělají, kteří jsou o krok přede mnou třeba i, anebo aspoň na té stejné úrovni. Je opravdu jedna z nejdůležitějších věcí, která by tu podle mě měla zaznít. Protože člověk je společenský tvor a má tendence sám věřit vnitřně tomu, čemu věří lidi kolem něj. Takže v momentě, kdy se začnu obklopovat lidma, kteří to dělají, kteří to žijou, kteří tomu věří, tak pak to vede k tomu, že i já tomu začínám věřit, začínám to dělat, začínám to žít a to je prostě úplně jednoduchý, prostý princip, který skvěle funguje. Druhá věc,
naopak je konzistence, to znamená dělat to dlouhodobě, opravdu u toho vydržet a hledat jasně možná nové cesty, jak to můžu udělat, ale učit se, nečekat, že když něco jako na poprvé udělám, že to hned bude dokonalý, pravděpodobně nebude. Ale vlastně tou největší chybou, kterou já vidím za sebe, že dělají začínající online podnikatel nebo jakýkoliv podnikatel, který se chce živit tím, co ho baví, že vlastně u toho nevydrží, že nevydrží dost dlouho. Jo? Že prostě si řekne, jednou něco spustí, řekne si, nefunguje to. A teď se zděsí, nefunguje to. A vlastně úplně od toho uteče a začne stavět úplně někde něco jiného, bez toho, aby využil ty základy, které se tam naučil, co se naučil, co udělal a zkusil to třeba trošku jiným způsobem, ale nechal tam ten cíl, nechal tam vlastně tu vizi, kam jde, kam směřuje. To znamená, tohle to já vidím jako jednu z důležitých věcí. Petře, ty určitě k tomu máš co dodat? To já si můžu. Já si myslím, že řada lidí ani nezačne. A nezačne z jednoho prostého důvodu, že pořád mají tendenci, že nejsou připravení a studují a sledují nějaké lidi kolem sebe třeba už, koukají se na nová videa, mají nakoupených spousta produktů, který třeba mají ty informace a pořád si říkají, začnu až a vypustím to až, anebo zdokonaluju pořád nějaký svůj produkt nebo službu, ale vůbec nevyzkouší, jestli to, co nabízejí, bude ten trh chtít. Takže já si myslím, že jeden z důvodů, proč řada lidí je neúspěšných v podnikání, je, že vůbec nezačnou podnikat. Nezačnou podnikat vůbec žádný akční krok, vůbec nic, ani buď nezačnou si stavět web, nebo si nezačnou vůbec vyrábět nějaký ten produkt, který by mohli prodávat. Buď o tom jenom vypráví, anebo se pořád jenom učí. A pak, jak si říkal, a to navazuje to, že když teda něco vypustí do světa a nemá to odezvu, kterou by potřebovali, že to radši zabalí, než by pokračovali dál, protože co by tomu řeklo okolí, kdyby s tím pokračovali dál a pořád to bylo takhle nedobré. Mm-hmm. Já kdybych to zabalil po prvním neúspěšném projektu, tak tady si dneska s váma nesedím, protože pak těch neúspěšných projektů ještě byla obrovská spousta. Já teďka těším z každého z toho neúspěchu, který jsem měl, protože můžu říct, no. A my jsme s tím začali, byli jsme v minusu asi 300 tisíc a pak jsme to tunili a začalo to fungovat. Jo, a o tom to je, já jako taky jsem už, jsem to už říkal kolikrát, že předtím, než jsem uspěl nějak víc s nějakým prvním projektem, školou návyků, tak předtím bylo minimálně 10 projektů, který jsem více či méně rozpracoval, pak od nich taky sám utek a byli více či méně úspěšní. Někteří vydělali trochu peněz, někteří nevydělali žádný peníze, někteří vydělali víc peněz, ale vlastně bylo to asi 3 nebo 4 roky a víc než 10 různých projektů a nápadů, do kterých jsem se pustil jako tohle to bude to, s čím jako uspěju, co mě bude bavit a co se mi povede. A ve výsledku jako nebylo. To znamená, to je důležitý si uvědomit, že to prostě není vždycky jako ten první projekt. A reálně to říkám, ale v momentě, kdy začnete jako na něčem opravdu pracovat, tak prostě se posouváte vždycky dopředu, dokud nevzdáte ten konečný cíl, tu konečnou vizi, že chcete dělat to, co vás baví, tak se posouváte dopředu, i když je to neúspěšný projekt, protože se tam něco naučíte. Naučili jste se například stříhat videa, naučili jste se dělat web, nebo jste se naučili prostě, jak marketingově komunikovat, aby zákazníci kupovali, nebo jste se naučili pečovat o komunitu. A to se pak postupně jako poskládává k sobě a v tom dalším pokusu vlastně jste zase o něco lepší a uspějou ti, kteří vydržej dostatečně dlouho a samozřejmě, pokud následujete vlastně nějaký postupy, které fungují, tak obrovsky urychlíte tu cestu. Tak jsem urychlil cestu já, tak věřím, si urychlil cestu i Petr, i Hanka, i Mila. Prostě našli nějaký vzor, jak to může fungovat a proto bych vás
chtěl dneska pozvat i do našeho mentoring klubu Plácem za svou existenci, kde jsme mentory a kde je prostě dneska už přes 70 tréninků, pořádáme každý měsíc živý setkávání, pořádáme online mentoringy. Shodou okolností dneska večer, dneska od 20 hodin, vy co jste v mentoring klubu, schválně, kdo z vás je v mentoring klubu? Kdo z vás je, napište to do chatu. Kdo z vás je v mentoring klubu už, napište svoji zkušenost. Ale co jsem chtěl říct, že dneska večer od 20 hodin, to znamená za malou chviličku, vysíláme vlastně online mentoring a to jsou vždycky 2 až 3 hodiny. Prostě otázek a odpovědí na nás, kde řešíme vaše konkrétní problémy. Těch lidí tam není tolik, to znamená řešíme konkrétní problémy, komunikujeme, otázky, odpovědi, zpětné vazby na weby a vlastně se takhle pravidelně scházíme a společně vlastně posouváme to online podnikání, vaše online podnikání kupředu. To znamená, mám pro vás jednu jednoduchou věc. V momentě, pokud se chcete stát součástí a jenom to ochutnat vlastně, tak můžete vstoupit dneska za tada, levnější už to být nemůže, za jednu jedinou korunu na měsíc, za jednu jedinou korunu a vyzkoušet to, připojit se, pokračovat s náma dál od 20 hodin. Stačí, když půjdete na placenzaexistenci.cz/trial a aktivujete si vlastně přístup do členské sekce a získáte všech těch 70 tréninků, rozhovory s experty, vlastně naší osobní podporu plnou v členské sekci, přístup k dnešnímu vysílání a ke všem dalším, ale i vlastně speciální cenu živého setkávání komunity, vlastně za organizační náklady a mnohem, mnohem víc. To znamená, to je vlastně nějaká moje pozvánka. Máte k tomu něco dodat? Proč by vlastně měli diváci vstoupit do mentoring klubu? Někdo? Petr? Já si myslím, že je úplně úžasné sledovat v denníku úspěchu, jak i ty ostatní členové dělají ty drobné krůčky, co jim to přináší a jak přitom sami rostou. Třeba když jsem dneska četl na nástěnce, že Anička udělala svůj online klub a vydělala už prvních 30 tisíc, nebo že někdo prodal své semináře na 250 000, nebo už, že udělali malinkou skupinku na Facebooku a že za jeden den měli 140 lajků. Já si myslím, že tohle je úplně skvělá věc sledovat, že v tom nejste sami a že i ty malé kručky se počítají. A že každý kruček může být ohodnocen a může být oceněn někým, kdo tomu skutečně rozumí, protože ví, co ten malý kruček znamená pro vás a co ten malý kruček znamená pro vaše podnikání. Super, díky Petře. Možná se zeptám ještě Hanky a Míly, kde z jejich pohledu je ta největší hodnota klubu. A za malou chvíli budeme pokračovat právě tím živým vysíláním další 2 až 3 hodinky od 8 hodin v klubu. To znamená, když si teď aktivujete ten trial na placenzaexistenci.cz/trial, tak můžeme pokračovat a dneska vlastně celý večer a řešit konkrétní věci. Měla? Nebo? Můžeš ty, Haně. A já to vnímám, že kdybych věděla o tomhle klubu, anebo tenhle klub byl už, když jsem měla touhu postavit se na vlastní nohy, tak by mi to mnohem urychlilo a zkrátilo cestu. Protože je to ten ostrov, na který vás zvu. A je to vyloženě, sedněte do té loďky a pojďte s námi, kdy my na vás tam budeme mávat a říkat, jo, jo, my budeme takový vaši jako fanoušci.
abyste to nevzdali, protože je v pořádku být nahoře, jednou nahoře, jednou dole. A právě to společenství, kde můžete opravdu každý den a kde nepotřebujete podporu jenom nás čtyř, ale je tam podpora celé komunity, která je tam uvnitř také. A to je něco skvělého, protože opravdu ten ostrov, který teď se budete snažit opouštět, tak oni vám nebudou věřit. Prostě budou vás toho zrazovat a je skvělé, že teď právě existuje místo, kde vás naopak podpoří a dodají vám energii a sílu. Aby vám jenom doporučila právě i vyměnit slovíčka, to byl takový ještě můj tip na závěr. Problémy vyměňte za slovo výzva, protože úplně jinak se k tomu budete stavět. Takže s vašimi problémy vás budu našeho klubu, kde je proměníme ve výzvy a budu vám já sama připomínat i to, že máte odpočívat a že všechno má svůj čas. A hlavně, že všechny bolesti a dary, které prožíváte na vaší cestě, tak věřte, kolik věcí, já bych řekla, že jsem za rok dohromady proplakala a jestli jsem si věřila nebo nevěřila a podobně, tak prostě berte bolesti jako dar. Nebudete na to sami, my vám prostě pomůžeme tím vším projít. A stejně tak a berte všechny lidi, situace a cokoliv vás teď potká jako trenéry. Jako trenér, který kolik člověk říká, ne, to je blbost, nech do nějakého klubu a podobně, tak jo, on je trénuje, si to myslí vážně. Takže to taky vás zvu, abyste se stali trenéry vašeho života a hlavně trenéry vaší víry v sebe. Protože právě v klubu je to něco, co já jsem měla velkou výzvu věřit si. To, že tady budu takto mluvit a to, jaké krásné komentáře dáváte po toto video, tak úplně si říkám, wow, já jsem byla vždycky šedá myš, která stala v pozadí a byla bych šťastná, kdybych nemusela tím vším procházet sama. Takže já vás zvu, že na to nemusíte být sami, pojďte za námi a prostě můžete s námi sdílet vaše radosti, ale i vaše neúspěchy. Těšíme se na vás. Díky, Hani. A tady je jedna důležitá otázka. Můžu teďka vstoupit za tu 1 korunu a pak členství zrušit a nepokračovat dál a nepokračovat do dalších měsíců? Jasně, můžete. Členství můžete kdykoliv zrušit. To znamená, pokud teď ochutnáte za 1 korunu, pokud členství nezrušíte, budete pokračovat vlastně dál v členství, ale můžete ho kdykoliv v průběhu toho měsíce zrušit a dostanete vlastně na celý měsíc všechnu tu obrovskou hodnotu, která jako má hodnotu 10 000 korun a včetně naší osobní podpory, včetně webináře už za 14 minut, takže my tady pomalu budeme končit, aby jsme se mohli připojit dovnitř do klubu a rozebrat s členy jejich podnikání dopodrobna. A zeptám se ještě na poslední věc. Mínili a to, jak by si úplně ve stručnosti vlastně, co by si ty řekl o klubu a proč být jeho členem? Ta hodnota toho klubu je v podstatě nevyčíslitelná, protože tam máte jednak to praktické řešení, proč, aby to dávalo smysl a hlavně technicky, jak to udělat. A to je to propojení, které chybělo doteďka na tomhle tom trhu. To proč a to jak dává dohromady kompletní celek. A i když nejste technický talenti, tak se toho nemusíte bát, protože tam najdete návody přesně krok za krokem, jak to vytvořit. A to je něco, co vám dá tu sílu to uskutečnit, protože i když zjistíte, proč to dělat, tak hodně lidí havaruje na tom, že neví, jak to udělat. A to je něco, co v klubu je eliminovaný. Takže za mě nebát se toho a za tu korunu to zkusit. Co můžete ztratit? Co můžete ztratit a jak tady píše Honza Krejčík, dostanete mnohem víc, než si myslíte, protože většina lidí je opravdu překvapená, vstoupí tam za tu korunu a teď si říká, ty jo, to jsem teda nečekal. Takže určitě vyzkoušejte. A nemáte co ztratit a hlavně můžeme si tady spolu dál povídat, to znamená, teď jděte na placemzaexistenci.cz/trial a my se za 13 minutek, za 12 minutek už od 8 uvidíme na tom webináři v klubu. A ještě vám poradím, najdete ho tam hned na nástěnce, hned je tam odkaz vlastně, jak se připojit k tomu webináři, protože tam budete nový, tak nebudete vědět co. Tak hnedka na té úvodní stránce na nástěnce a najdete odkaz, připojíte se. A hned jak odešlete žádost, zaplatíte tu korunu, tak vám přijdou přístupový údaje do členské sekce. Tak jo, my děkujeme, že jste nás sledovali. Já doufám, že ať už se uvidíme v klubu nebo ne, já věřím, že ano. Takže vysílání pro vás bylo přínosný a my se těšíme za okamžik u dalšího vysílání uvnitř klubu. Ahoj, mějte se krásně. Krásný večer, děkujeme za koukání. Ahoj.
Já se jmenuji Petr Suchý, pracuji jako obchodní zástupce na prostředkování prodeje, stavební materiály. Do klubu jsem se přihlásil protože chci oslovit větší množství zákazníků a chci zautomatizovat proces to kontaktování zákazníků, představení produktu a i tvorbu poptávkového formuláře, tvorbu poptávky. Klub mi dal spoustu nových informací, spoustu inspirace. Akorát teď musím zapracovat na sobě, abych to dokázal všechno zužitkovat a zavést do praxe. Co se týče klubu, tak zatím to opravdu získávám informace, studuju. Porovnání s ostatními tréninky mám porovnání. A jedná se o to, že tady je lepší zpětná vazba. Je to i osobní kontakt s Pavlem, jsem i výhercem únorové výzvy, takže jsem pak měl i konzultaci s Pavlem. Přišli jsme na spoustu věcí. Ale říkám, musím se teď prokousat, probrat těma počítačovýma programama, abych to dokázal uvést do praxe. Motivuje mě to, protože už začínám tušit, jak to mám dělat a právě tím, jak to můžu i konzultovat, tak získávám nové zkušenosti a nové znalosti, abych to mohl použít. Když do klubu nevstoupěj, tak nic nezměněj a ničeho nedosáhnou. Jmenuji se Martina Manková, jsem lektorka hormonální jogy a lunární jogy. Do klubu jsem vstoupila, protože hormonální yoga se už stala velice slavnou. Nikdy jsem nepotřebovala dělat reklamu, protože si mě lidi vždycky našli, ale najednou se vyrojilo asi 50 dalších lektorek hormonální jogy. Takže začalo být velice obtížné prodávat kurzy, takže jsem musela začít konečně se věnovat online marketingu. Sice jsem už měla jeden kurz zaplacený, ale nějakým způsobem jsem ještě hledala další motivaci, další informace. Takže jsem potom náhodou, byl by vlastně doporučen Pavel Říha, chviličku jsem ho pozorovala tak nějak z dálky a pak mě jedním kurzem nalákal, jo, do klubu. Takže jsem si ho předplatila. Jsem šťastná, jo? Jsem ráda, že tady to rozhodnutí, že jsem ho udělala. Jsem spokojená s klubem, dalo mi to nový další tipy. Nějak se ty informace tam propojují, protože to Pavel pojal trošku zase z jiného hlediska, tak se prostě mě docvakávají různé věci. Samozřejmě mezi oběma kurzy přepínám chviličku tam a krásně se to doplňuje, jo? Skvěle to do sebe zapadá. Mě to konečně posunulo kousek dál. Ve svém podnikání jednak jsem přepracovala celé stránky, v podstatě mě to přivedlo na nápad, že udělám stránky martinamangová.cz, tvořila jsem konečně blog, přispívám články na blog. Líbí se mi, že Pavel dává i jakoby zpětnou vazbu, že se třeba na web podíval jednou za měsíc, že bývají webináře, kde se vlastně ty weby prohlížejí a dávají se tipy. Tak to se mi líbilo, že vlastně jsem se dostala na řadu, že mi k webu bylo řečeno, co mám opravit, co tam mám vylepšit. Skvělý mám pocit, že mi to opravdu posouvá dopředu. A už vlastně teď je to poznat na tom, že už mám další tři termíny, vlastně až do září už mám víceméně termíny obsazené. Jo? A to jsem ještě vlastně nepodnikla nějaký zásadně velký změny, které teprve ještě přijdou. Že? Takže je to skvělý, že už ty výsledky jsou vidět. A ten starý web prostě najednou přestal fungovat snad měsíce na měsíc, už prostě nepřinášel vůbec žádný výsledky. A teď už najednou to zase začalo. Určitě to je přínosem a ono i třeba plno věcí mi docvaklo až po dvou letech, jo, až po dvou letech mi teďka docvakly věci, že jsem si říkala, jak to, že jsem to před dvěma lety neviděla, jak to, že jsem ten nápad před těmi dvěma lety neměla, jo, takže možná těmi zkušenostmi až potom člověk nějakým způsobem zraje a uzraje k novému nápadu, který je jasně jak facka, ale dřív ho člověk neviděl. Myslím, že to není žádný riziko, jo, že prostě to opravdu není žádný riziko a že v ten moment, když se tam vyzkouší a opravdu mají přístup okamžitě ke všem tréninkům, tak jak já tam asi zůstanou, jo? Že asi s tím budou spokojeni. Já se jmenuji Jana Vojtášková a mám projekt pro maminky na mateřské dovolené Úspěšná máma, který má v podstatě maminky namotivovat k tomu, aby se na mateřské dovolené odkoliv pokusili a postavili se během mateřské na vlastní nohy. Do klubu jsem se přihlásila protože jsem absolutní technický antitalent. Měla jsem už nastavené webové stránky, měla jsem v podstatě cestu zákazníka, ale nedokázala jsem se poradit sama s takovými technickými věcmi, jako je facebooková reklama, SEO, jak efektivně sbírat kontakty potenciálních zákazníků, jak s nimi pracovat, jak dělat správně email marketing. A tohle to Pavel Šeschů vlastně v kurzu měl a do detailu to má vysvětlené a
Myslím si, že i úplný začátečník, který prostě nemá zkušenosti, tak to dokáže po technické stránce zvládnout. Tak klima je úžasné, protože jsme tam vlastně různorodá skupina od podnikatelů po začátečníky nebo i po ty, kteří v podstatě v online marketingu se pohybují delší dobu. Takže tam předáváme vzájemně zkušenosti, pomáháme si, konzultujeme spolu věci, které nás zrovna trápí, které prostě nás tíží a myslím si, že klub je postavený právě velmi dobře v tom, že velkou podporu nám dělá vlastně i sám Pavel, který když cokoliv potřebujeme, tak můžeme skontaktovat a v podstatě ten aktuální problém s ním osobně vyřešit, což si myslím, že je ten největší bonus tohoto kurzu. Obrovsky mě to posunulo. Já jsem tam vlastně od samého začátku, to znamená od září až do květen. A ten business v online marketingu mě posunul obrovsky dopředu. A hodně mě překvapilo, že dokáže Pavel se vžít i do situace, nebo v podstatě těch maminek, jo? Že mi dal hodně podmětů a námětů, na co by ty maminky slyšely, jak s nima mám komunikovat, jak s nima mám pracovat. Pomohlo mi v podstatě, dal mi náměty, jaký magnet bych měla dát na vstupní stránku, jak by měl vypadat, jak popracovat s názvama. Takže to jsou také detaily, které většinou v, nechci říct v konkurenčních kurzech, často nezazní, protože to jsou věci, které už jdou hodně do hloubky a ne všude se to objeví. Pomohlo to hodně, protože já můžu říct, že ten rok, nebo za toho půl roku toho členství u Pavla přišly první prodeje. Takže to je úplně super výsledek mého online podnikání, v kterém jsem v podstatě naprostý nováček, protože mé online podnikání v podstatě vzniklo před necelým rokem. Takže myslím si, že to je docela velký úspěch. Musím taky na druhou stranu říct, že to nebylo zadarmo. Pravidelně na tom svém online marketingu pracuju a to musím přiznat 2 hodiny denně. Motivuje mě práce v klubu hodně, protože získávám zkušenosti od ostatních a získávám také zpětné vazby od těch svých spolužáků, co jsou v PS klubu. A to je hodně hodnotné, protože člověk si třeba i myslí, že něco vytvoří dobře a dostane zpětnou vazbu a dostane aha momenty, které v podstatě mu pomáhají neustále zdokonalovat ty jeho produkty. Ale pro mě je to obrovská motivace zažít takový ten pocit, že vám přijde první, druhá, třetí objednávka a že se vlastně o to můžete i podělit s lidmi okolo. Takže musím říct, že opravdu je to zatím jakože na začátku, ale začíná se to ubírat dobrým směrem. Takže už ty první prodeje těch mojich produktů jsou. Doporučuju to jak podnikatelům, kteří fungují kolem mě, tak samozřejmě lidem kolem sebe nebo lidem, kteří uvažují o možnosti podnikání nebo rozvíjení se dál tímto směrem. Takže ano, můžu vřele doporučit všem.